pekelně se soustřeď. Z tohoto sousloví vzniklo v 60. letech minulého století slovo pekseso. Mezi účastníky se nachází i Kamila Nogová se svými syny Jakubem a Lukášem, kteří se turnaje neúčastní poprvé. Na této akci jsme opakovaně zhruba po třetí a dneska výjimečně jsme se zúčastnili všichni tři. Rozhodli jsme se jako rodina a vlastně obsadili jsme všechny věkové kategorie. Celkem se během dopoledne pekelně soustředilo na barevné čtvercové kartičky 40 soutěžících, rozrazených do 4 kategorií. Oba chlapci Nogovi si ze soutěže obnášejí prvenství a mamince Kamile patří druhá příčka. Hraje se systémem vyřazování, kdy první 2 kola hrají všichni. Kategorie nejmladších hraje celkem 4 kola, ostatní se utkali v 5 kolech. Mezi motivy na kartách naleznete jednoduché dětské obrázky, pohádkové bytosti, zvířata, značky automobilů nebo kulturní zajímavosti. I zajeté akce se neobejdou bez sponzorů. A tak pořadatelé vzkazují všem velké díky. Probíhá tady 9. ročník a akci podpořilo město Štětí, cukrárna M-Café a cukrárna Monika. Byl tam věcný balíček, kde obsahoval sušenku, nějaký přívěšky a další. První 3 místa v každé kategorii dostali navíc diplomy, medaile, dárkové poukazy a podobně. Příští rok se bude turnaj konat zase. Přijďte i vy potrápit a trénovat svoji paměť. Já jsem vyhrál 3. místo. Zvu vás všechny, přijďte příště. Jsem byl předtím asi 3 roky, jsem tady hrál, byl jsem skoro vždycky na stupním vítězu. Jo, přijdu určitě. Mě to tady baví, je tady dobrá atmosféra. Pro kabelovou televizi Štětí, Renáta Valešová.